Minule jsme se bavili o momentu hybnosti. V podstatě jsme zjistili, že Hamiltonův operátor, což je operátor energie, operátor kvadrátu momentu hybnosti a operátor projekce momentu hybnosti spolu komutují, pokud je potenciální energie pouze funkcí radiální vzdálenosti. Díky tomu, že spolu komutují, tak můžeme hledat společné vlastní vektory. H se střížkou na psí rovná se E na psí, L kvadrát na psí je lambda na psí a L se střížkou 3 na psí je mí na psí. A my jsme tuto úlohu řešili pomocí posuvných operátorů a zjistili jsme, že to lambda se rovná L krát L plus 1 H na druhou, čili že velikost momentu hybnosti může být odmocněna L krát L plus 1 H. Pak jsme zjistili, že to mí se rovná M krát H, kde M rovná se 0 plus minus 1 až plus minus L. Takže z toho nám plyne, že třetí komponenta momentu hybnosti běhá po Planckových konstantách. A tady jsme někde končili a řekli jsme si, že tu úlohu budeme řešit ještě jednou pomocí vlnových funkcí. Takže teď řešíme úlohu H se střížkou na psí R phi theta se rovná E na psí R phi theta L kvadrát na psí R phi theta se rovná lambda na psí R phi theta a L3 na psí R phi theta rovná se mí na psí R phi theta. Už víme, že budeme ta čísla, po kterých skáče projekce, značit M, říkáme tomu magnetické kvantové číslo. Ta čísla, po kterých skáče velikost momentu hybnosti, označujeme L, říkáme tomu vedlejší kvantové číslo. A ta čísla, po kterých skáče energie, označujeme ní a tomu říkáme radiální kvantové číslo. Uvidíme potom proč. No a minule jsme začali tou rovnicí 3, a je očísluji. A na závěr přednášky jsme si ukázali, že jestliže tu vlnovou funkci budu hledat v separovaném tvaru jako funkci R, další funkci od phi a další funkci od theta, takže to může být úspěšné a našli jsme si tu funkci g phi, která souvisí s tou třetí rovnicí a zjistili jsme, že g phi je nějaká konstanta E na I m phi, kde to M je to magnetické číslo 0 plus minus 1 a tak dále. Samozřejmě, že bych tu funkci mohl normovat, což jako můžeme udělat, nemusíme. Víceméně je to možná zbytečné, ale pro jistotu můžeme určit tu konstantu C, takže bychom požadovali, aby kvadrát velikosti té funkce G se rovnal 1, to je normování, že jo? Čili skalární součin G z G se rovnal 1, takže integrál G s hvězdičkou G d phi, a teď odkud kam ten integrál půjde. To G je funkcí úhlu phi. Úhel phi mi běhá od 0 do 2 pi, že jo? Čili od 0 do 2 pi se má rovnat 1. No tak to je integrál od 0 do 2 pi. G s hvězdičkou je C s hvězdičkou E na méně I m phi. G je C, E na I m phi. D phi se má rovnat 1. E na I méně I m phi a plus I m phi se
vyruší. Konstanty můžeme dát ven z integrálu. No a integrál od 0 do 2π z dφ to jsou 2π, čili velikost té konstanty na druhou krát 2π se má rovnat 1, takže můžu zvolit některé z řešení a klidně to může být 1 lomeno odmocnina ze 2π, jakože to bude reálný kladný číslo. Takže c na druhou 1 lomeno 2π, c 1 lomeno odmocnina ze 2π. Takže tu úhlovou část i s normováním pak budeme mít 1 lomeno odmocnina ze 2π e na i m phi. Či to je azimutální část vlnové funkce, včetně normování a to kvantování projekce momentu hybnosti, protože to byla ta třetí rovnice, nám vyšlo naprosto identické, stejné jako s těmi posuvnými operátory, akorát jsme nezískali ta poločíselná řešení a o tom jsme se bavili a ještě se bavit budeme potom u spinu. Takže nám teď nezbývá, než když máme vyřešenou tu rovnici 3, tak teď musíme řešit tu rovnici 2. Čili musíme řešit rovnici pro kvadrát momentu hybnosti a nacházet další část těch úhlových částí. Čili kterou, že jo? Jestliže rovnice 2 a 3 je o momentu hybnosti, tak je to o úhlech. A my z těch úhlů už známe to g phi. Takže ještě musíme poznat to h theta, tuhletu, aby jsme měli celou úhlovou část. Čili to h theta musíme nějak určit z té druhé rovnice. No a to fr pak bude doména té první rovnice, tam je ta radiální závislost potenciální energie. Takže úloha, kterou začneme dnes, je dokončit tu úhlovou část, budeme řešit rovnici 2. Takže budeme chtít řešit rovnici L kvadrát na psi r phi theta rovná se lambda na psi r phi theta. No a já potřebuji vědět, kolik je ten operátor kvadrátu momentu hybnosti na prostoru funkcí. To zatím nevíme. A musíme to teda nějak zjistit. Jak bude vypadat to zjišťování, pomůžeme si trošičku Hamiltonovou funkcí. Hamiltonova funkce, když bych byl v kartéských souřadnicích, no tak to je px na druhou lomeno 2m plus py na druhou lomeno 2m plus pz na druhou lomeno 2m plus v x yz, tak to vypadá Hamiltonova funkce v kartéských souřadnicích. Ale kartéské souřadnice jsou naprosto nevhodné pro náš problém, kdy ta potenciální energie je funkcí r, takže my musíme přejít do těch sférických souřadnic a tam víme, že Hamiltonova funkce bude mít radiální část p se stříčkou r na druhou lomeno 2m a minule jsme si ukázali, že bude mít také úhlovou část, která bude l se stříčkou na druhou lomeno 2je, to jsou ty úhlové věci, kde hmotnosti odpovídá moment setrvačnosti, plus potenciální energie, která je funkcí r. Čili takto to bude vypadat ve sférických souřadnicích, je to velice podobné. A jednu úpravu budu muset udělat, protože víme, že za chviličku budeme používat zase magnetický kvantový číslo, tak tu hmotnost nemůžu značit m, takže tam všude dopíšeme m0, aby se to trošičku lišilo a nekolidovalo to s tím magnetickým kvantovým číslem. Takže takto vypadá Hamiltonova funkce v kartéském světě a ve sférickém světě. A v tom kartéském světě jsme měli, že hybnost je méně IH gradient. Takže v té kartéském světě to H se střížkou, pojďme tady udělat
takhle kartéský a sférický, abychom věděli, který je který, i když je to samé, tak ten kartéský, když tam dosadíme méně IH gradient, tak tady jsme dostali méně H na druhou lomeno 2m Laplace plus potenciální energie. A to byla vlastně Schrödingerova rovnice, méně H na druhou lomeno 2m Laplace plus V na psi rovná se E psi. Určitě si na to vzpomínáte. Čili v tom kartéském světě mám potom méně H na druhou lomeno 2m Laplace plus V na psi rovná se E psi. Takže takhle to vypadá v kartéském světě. No a my to teď potřebujeme napsat v tom sférickém světě. Pojďme se na ten Laplaceův operátor podívat. Ten Laplaceův operátor kartéský, to je d na druhou podle x na druhou plus d na druhou podle y na druhou plus d na druhou podle z na druhou. Když ten Laplace vyjádřím v sférických souřadnicích, tak na to budu potřebovat ale víc prostoru. Tak ten Laplace ve sférických bude 1 ku r na druhou, d podle r na druhou, d podle r, to je radiální část Laplaceova operátoru. Pak tam bude plus 1 lomeno r na druhou sinus theta, d podle theta, sinus theta, d podle theta, to je úhlová část ve theta. A pak tam bude 1 lomeno r na druhou, sinus na druhou theta, d na druhou podle phi na druhou. Standardně najdete v jakýchkoliv tabulkách, jak vypadá Laplaceův operátor ve sférických souřadnicích. To tady nemáme bohužel čas odvozovat. A teď teda je jasný, že tenhle ten Laplaceův operátor, ten mě pak představoval tady ty kinetické energie v x, v y a v z. Či tohle odpovídá v x, v y, v z. A tady se mi to rozsypává jiným způsobem, v radiální části a v úhlový. Či celá ta úhlová část bude nějak trošičku odpovídat asi tomu momentu hybnosti. Ten Laplace je krásně vidět, že bych mohl složit ze dvou operátorů radiální části, to je tohle, plus, tady mi trošku vadí to 1 ku r na druhou, no tak to vytknu ven, 1 ku r na druhou, a celý ten zbytek, co je tady napsaný, to už je Laplace, který závisí na těch úhlových proměnných, theta phi. Čiže ten Laplaceův operátor takhle můžu rozseknout na dvě části, na radiální a úhlovou část. Stejně tak, jako je to s tou energií. Ta je tady rozseklá taky na radiální a úhlovou část. Takže pojďme to nyní napsat. My víme, že v kartéských souřadnicích že h rovná se méně h na druhou lomeno 2m Laplace plus vx yz. A v těch sférických to nemůže dopadnout jinak, než že to h bude méně h na druhou lomeno 2m, to opisuji, a za ten Laplace tam dosadím ten sférický. Laplace r plus 1 ku r na druhou Laplace theta phi plus v, které je funkcí r. Čili takhle nějak musí vypadat Hamiltonův operátor ve sférických souřadnicích. Když roztrhneme tyhle dva kusy od sebe, méně h na druhou lomeno 2m, radiální část Laplaceova operátoru, méně h na druhou lomeno 2m r na druhou, úhlová část Laplaceova operátoru, plus vr, tak je jasný, který člen s kterým koresponduje. Tohle je radiální část, čili tohle to musí být p se střížkou r na druhou
lomeno 2m. Nic jiného tam není radiálního v kinetické části. No a pak teda je jasný, že tohleto musí být ta úhlová část. L se střížkou na druhou lomeno 2J. No a tohleto je ta potenciální, V se střížkou. Takže tady je návod, jak zjistit, kolik je ten operátor L kvadrát. Porovnáme tyhle ty dva členy a zjistíme, cože je to ten operátor L kvadrát. Čili tohleto nás zajímá. Takhle to tady zatrhnu. To nás zajímá. A odsud zjistíme, kolik je ten náš operátor L kvadrát, abychom mohli řešit naší rovnici. Takže když si to napíšeme, tak L se střížkou kvadrát lomeno 2J a Jčko je mR na druhou, možná M0 zase bychom mohli psát. A ono je to víceméně jedno, protože ta hmotnost se za chviličku pokrátí, tak i když jsme ji průběžně označovali M, tak nám to nebude kolidovat s tím magnetickým číslem, ona za chvilku stejně zmizí. Jo? Či tady je jedině ta kolize, že bychom tu hmotnost měli označovat jinak než M, aby to nekolidovalo s magnetickým číslem, ale v celku je to jedno, ona ta hmotnost za chvíli zmizí, takže žádná kolize stejně nebude. A tohle to by se teda mělo rovnat a mělo by to odpovídat méně H na druhou lomeno 2M0R na druhou Laplace theta phi, ta úhlová část Laplaceova operátoru. Na obou stranách máte 2M0R na druhou, takže dostáváme výsledek, že kvadrát momentu hybnosti jako operátor je méně H na druhou úhlová část Laplaceova operátoru. Či máme konečně kvadrát momentu hybnosti a můžeme se vrhnout na řešení té druhé rovnice. Pokud bychom to rozepsali, ale to můžeme rozepsat v dalším kroku, tak tam dosadíme to za to Laplace theta phi a máme teda tu úhlovou závislost. V každém případě my teď musíme řešit rovnici 2. L se střížkou kvadrát na psi rovná se lambda na psi. To je rovnice, kterou v tuto chvíli budeme řešit. Protože minule v závěru přednášky jsme řešili tu třetí rovnici, L3 na psi. Takže teď musíme řešit tu druhou, L kvadrát na psi a zjistit, kolik je velikost momentu hybnosti. No my už to samozřejmě víme to dávno z těch posuvných operátorů, ale děláme to teď schrödingerovsky. Tak jo, tak tam dosadíme méně H na druhou, Laplace theta phi na psi rovná se lambda psi, takovou rovnici budeme řešit. Méně H na druhou, ta úhlová část Laplaceu 1 lomeno sinus theta d podle theta sinus theta d podle theta. To je ta thetová část, pak je tam fíčková 1 lomeno sinus na druhou theta d na druhou podle phi na druhou. To celý na psi rovná se lambda psi. To je krásná rovnice, parciální diferenciální, kterou bychom měli vyřešit. A my víme, že se pokoušíme o separaci, takže psi napíšeme, že je fr, g phi, h theta. A dokonce to G už známe. 1 lomeno odmocnina ze 2 pi E na I M phi. Čili jednu z těch funkcí už jsme poznali. Tak teď tam všechno dosadíme a podíváme se, co nám ta rovnice dá. Takže začátek mi nezbyde než opisovat. Méně H na druhou
1 lomeno sinus theta d podle theta sinus theta d podle theta plus 1 lomeno sinus na druhou theta d na druhou podle phi na druhou na psi na fr 1 lomeno odmocnina ze 2 pi e na im phi f g h theta se rovná lambda krát psi, a to je fr, 1 lomeno odmocnina ze 2 pi e na im phi h theta. Takže takhle vypadá ta rovnice pro velikost momentu hybnosti. Teď pár poznámek k tomu. Všimněte si, jak moudré bylo, že Planckovu konstantu přeškrtáváme, protože už se nám nebude plít s tou funkcí h, kterou hledáme. To je taková poznámka spíš na okraj. Ale ta důležitá. Celá ta operace, to je kvadrát momentu hybnosti, to je operace v úhlech. Tady není nikde nic radiálního. Či ta operace vůbec nepůsobí na to fr. To fr klidně můžu takhle vytknout před tu operaci. A zkrátit s tím fr na pravé straně. Či fr se mi to nedotkne. Stejně tak se mi to nedotkne nějaký normovací konstanty, 1 lomeno odmocnina ze 2 pi, protože jsem vám říkal, že je to jedno, jestli budeme hledat nebo ne. Ta se zkrátí na obou stranách a kdybych tam napsal c, tak se mi zkrátí c. To je taky jedno. A teďko by tak člověk chtěl zkrátit to e na im phi, že jo? Ale to nejde. Tady je druhá derivace podle phi, která na to působí. Zase na druhou stranu my už tu funkci známe. A když tu funkci známe, tak jsme schopni zderivovat podle toho phi. Jedna derivace podle phi mi srazí im dolů a zůstane tam e na im phi. A druhá derivace podle phi mi srazí ještě jedno im. Takže po tom zderivování dostaneme méně h na druhou, to bude začínat pořád. 1 lomeno sinus theta d podle theta sinus theta d podle theta. A teďko pozor, ta derivace podle phi mi srazí 2x im, což je méně m na druhou, čili z plusu se stane minus m na druhou lomeno sinus na druhou theta e na i m phi h theta se rovná lambda e na im phi h theta. No jo, ale v tuto chvíli to e na im phi už můžu zkrátit. Už tam není žádná diferenciální operace na to phi. To už jsem zapůsobil. Tou derivací jsem už zapůsobil, výsledkem je minus m na druhou a tady už není v té závodce nic, co by na to působilo. Jo? První derivace podle phi, tam mi spadne im a zůstane tam exponenciála. Druhá derivace podle phi spadne další im, to je to méně m na druhou a zůstane tam ta exponenciála. Žádná další derivace v té závorce už není. Takže můžu konečně na obou stranách zkrátit i to e na im phi, protože to derivování ve phi už jsem provedl. No ale v tu chvíli už nemusím psát parciální derivace, protože mě zůstala jedna jediná funkce proměnný theta. To už jsou normální obyčejné derivace, už není na výběr. Takže máme méně h na druhou, 1 lomeno sinus theta, d podle d theta, sinus theta, d podle d theta z funkce h, méně m na druhou, lomeno sinus na druhou theta, na funkci h se rovná lambda h.
To už není parciální diferenciální rovnice, to je obyčejná diferenciální rovnice pro funkci h. Tak, vyřešíme ji nějak vzhledem k nejvyšším derivacím, přenásobíme to tím h na druhou, aby nám tady neobtěžovalo, takže to vydělím méně 1 lomeno h na druhou a dostaneme 1 lomeno sinus theta d podle d theta z sinus theta dh podle d theta, to je tento člen, pak tam bude minus lambda h ku h na druhou, čili po převedení doleva plus lambda ku h na druhou minus m na druhou lomeno sinus na druhou theta, to celé na h rovná se 0. Čili toto je obyčejná diferenciální rovnice pro funkci h theta. Prosím? Jasně, ale tohleto h je hledaná funkce a h škrtnutý je Planckova konstanta. Jo? To jsou dvě různé věci. Jsem právě říkal, že bylo moudré, že Planckovu konstantu škrtáme. Jo? Čili tohleto není totéž h. Jo? H theta rovná se otazník, já to tady napíšu teda zatím, a h rovná se 1,05 krát 10 na minus 34 joule sekunda. Jo? Takže tímhle s tím bude jasno, který h je který. Jo? Čili toto h je hledaná funkce, toto h je Planckova konstanta. Uznávám, že jsem mohl ty funkce označit jinak na začátku, ale to člověk nepřemýšlí, takže už je to h. Se s tím vypořádáme. No a teďko to je diferenciální rovnice, kde ten postup bude naprosto stejný, jako jsme dělali třeba u harmonického oscilátoru. Čili udělám nějakou substituci, ta substituce asi se tady podbízí za sinus nebo kosinus, když se tam všude vyskytuje, to je ta vnitřní substituce. Udělám nějakou vnější substituci z limitního chování, udělám rozvoj do řady a ten rozvoj do řady musím někde oříznout, aby to bylo integrovatelný s kvadrátem a oříznu to u LT členu, čili L je oříznutí řady u LT členu. Celý to martyrium tady dělat nebudu, protože bychom s ním ztratili minimálně hodinu, ale v principu na tom řešení není už nic novýho. Výsledkem teda budou nějaký polynomy a ty polynomy budou v kosínech a v sínech, protože to je substituce té vnitřní proměnný. Takže výsledkem řešení této rovnice jsou polynomy PLM v kosínu theta. Říká se jim přidružené Legendrovy polynomy. Přidružené Legendrovy polynomy. Všimněte si jedné věci, že jsme hledali rovnici pro velikost momentu hybnosti, takže chápu, že se mi tam objevilo to číslo L, že jo? To je vlastně, to mi číslo je velikost momentu hybnosti a je to poslední polynom, kde to oříznu, aby to bylo integrovatelný s kvadrátem. Ale ten polynom závisí i na tom m, protože to m se nám tadyhle takhle dostalo z těch derivací. Jo, čili v té rovnici je závislost i na tom čísle m, čili ten polynom bude záviset i na čísle m. Je to polynom, jehož definici vám asi tady napíšu. Kdybyste si ho chtěli počítat, tak můžete PLMX spočítat jako 1 bez x na druhou na m půl lomeno 2 na L tou
L faktoriál, derivace L plus mta podle dx L plus m na x na druhou bez jednou na L tou. Čili takhle se ty polynomy počítají a k tomu teda několik důležitých ještě údajů. Ano, Richarde? Mhm. Tu první substituci bych volil x rovná se kosinus theta. Jo, ta první substituce bude x rovná se kosinus theta. Ono jakoby se zdá, že je výhodný, že ten sinus je tady všude. A když tohle to zderivujete podle dt, tak tam stejně budete mít mixáž kosínů a sínů. A ta kosínová substituce se ukáže výhodnější. Jako můžete si to zkusit, když substituujete za sinus, tak dostanete horší rovnici, než když substituujete za kosinus. Za kosinus vyjde jednodušší. Takže pak dostanete rovnici v xech a tu rozvinete do řady a tu řadu oříznete po L-tým členu. A výsledek je, že dostanete polynom, samozřejmě, který vypadá takhle. A teď je to takový polynom v uvozovkách, že jo, protože tak co tam jsou jednotlivé části? Tahle část, ta vás vůbec netrápí, to je normování toho polynomu. Jo, to je číslíčko, který mi zajišťuje, aby byl normovaný k jedničce. Čili toto není důležitý. To, kdyby tam nebylo, tak se nic nestalo. Ať víme, že stejně v kvantové teorii potřebujeme celý paprsek a že to normování nás nějak netrápí. Čili tohle to není nic výkonného. Tohle to mi opravdu dá polynom. Když x na druhou bez jedný budete mnohokrát derivovat, tak dostanete polynom. Když si vezmete, jaká byla ta substituce, že x je kosinus theta, tak tady je vlastně kosinus na druhou bez jedný, tak on je to fyzicky sinus. Jo, v tom argumentu, sinus na druhou. Ale ten polynom není zas tak úplně polynom, proto se mu říká přidružený Lejeannerův polynom. Protože když tady budete mít m rovno 0, OK, tohle to zmizí a je to opravdu polynom. Tomu se říká Lejeannerovy polynomy, když to m je nulový. Jo? Čili m rovná se 0, tak se tomu říká Lejeannerův polynom. Protože to je opravdu polynom. Ale když to m je třeba 1, tak tady máte 1 bez x na druhou na 1/2, tak tam máte i odmocniny z těch 1 bez x na druhou. Což nám v těch sínech a kosínech nevadí. 1 minus kosinus na druhou, to je sinus na druhou, odmocněný, to je sinus. Čili ve finále ten přidružený Lejeannerův polynom, to je polynomiální funkce zmixovaných sínů a kosínů. Jo, jsou tam různý síny a kosíny v tom namixovaný, protože ty síny nám dávají tyhle ty odmocniny, které tady jsou. Pokud bych měl tedy Lejeannerův polynom samotný, tak to je pro m rovno 0 a to je opravdový polynom v x. Tohle to není polynom v x, ta polynomiální část je odsud dál, ale tady je část odmocninama, která nám z těch kosínů tu a tam udělá nějaký sinus. Takže máme celkové řešení a výsledek tedy je, že ta vlnová funkce psi r phi theta, která byla fr, g phi h theta, tak už známe dvě části. Víme, že to g phi je 1 lomeno odmocnina ze 2π e na im phi a víme, že to h theta je Lejeannerův polynom PLM v x, kde za to x dosadíte kosinus theta. To je ta vnitřní substituce, která se v té rovnici udělala. Že za to x dosadíte kosinus theta. Čili kdyby ten polynom byl třeba, já nevím, x plus x na druhou, tak ta funkce bude kosinus theta plus kosinus theta na druhou. Jo? Čili je to jenom polynom, do kterého za x dosazujete ten kosinus theta. Ale jak jsem říkal, ten polynom pro m různý od nuly bude mít i odmocniny, takže se tam natransformují síny i kosíny do toho. Tak, další věc, která
je důležitá, že z toho ořezu, podobně jako u harmonického oscilátoru, nám u toho ořezu vyšlo, kolikže musí být to číslo lambda, tak tady nám taky vyjde. A vyjde nám, že to lambda je L krát L plus 1 H na druhou. To je z podmínky toho ořezu. Ořezu řady. Což nás nepřekvapí, protože je to stejná podmínka, jako jsme dostali z těch posuvných operátorů. Čili asi si myslím, že kdybyste tady volili, jak to někomu vysvětlit a váhali mezi posuvnými operátory a Schrödingerovskou reprezentací, takže asi byste spíš měli do těch posuvných operátorů, protože tam je to velice průhledný. Tam vlastně ukážete, jak skáčete po té Planckové konstantě, kdežto v těch parciálních diferenciálních rovnicích tady musíte opravdu fyzicky provádět ty rozvoje do řád oříznutí, substituce vnitřní, vnější proměny. Takže je to běh na delší tratě a jestli za ty kreační, anihilační nebo posuvní operátory tady jsme to odvodili za 1,5 hodiny, tak tady si troufám, že 3 hodiny bychom na tom strávili, než bychom to celý udělali a to řešení našli. Takže je to každýho věc vkusu. V principu na tom žádná velká invence není, protože skopírujete to řešení, jak jsme dělali pro ten harmonický oscilátor a krok za kroku ho budete dělat stejným způsobem. Dokonce tady se ani nedělá žádná substituce ve vnější proměnný, takže uspokojíme se jedinou substitucí, že v té rovnici za kosinus theta dosadíme x a dostaneme rovnici, kterou rozvineme do nekonečné řady, najdeme podmínky mezi koeficienty a ořízneme tu řadu po L-tým členu, z toho zjistíme tuto podmínku. Prosím. Získáme všechny řešení jako předtím, tady se nic nestratí. Co se ztratilo, to je u té projekce L3. Tam se mi ztratily ty poločíselné řešení. Tady získám všechny řešení. Jo, čili je to jedno, je to věc vkusu, jestli použijete posuvné operátory, anebo jestli použijete tohle, to výsledek je naprosto stejný. Nicméně má to jednu eleganci v sobě a jednu důležitou věc. Protože my jsme tady zjistili celou úhlovou část vlnové funkce. Ta úhlová část se označuje YLM, závisí na phi a theta. A tahle úhlová část je tedy 1 lomeno odmocnina ze 2 pi e na im phi, to je ta fíčková část, krát přidružený Lejeanneův polynom v kosinus theta, to je ta úhlová část. A tohle je snad cennější výsledek než to kvantování, protože to kvantování momentu hybnosti dostanete z těch posuvných operátorů. Ale tohle je nejpřirozenější báze na sféře, protože to je sférický problém. Když jsme měli potenciální energii, která je funkcí R, tak je to celý sférický problém a toto je přirozená báze na sféře. V těch úhlech phi, to jsou kosíny a síny E na im phi. Ale tady je to složitější, tady jsou to nějaký polynomy v kosínech a sínech. A jestliže vy budete dělat nějakou frekvenční analýzu, tak určitě jste se učili, jak vypadá frekvenční analýza na obdélníku. Tam děláte Fourierovy řady do sínů a kosínů a zjišťujete, jak jsou zastoupeny jednotlivé frekvence. Jenomže ne všechno máte na obdélníku. Jestliže nám sonda Planck udělala mapu reliktního záření z konce velkého třesku, no tak ta mapa je na sféře, že jo, namapovaná. A na sféře nemůžete použít síny a kosíny, to jsou naprosto nepřirozené funkce. Takže tam musíte dělat rozvoje do kulových funkcí. Čili kdykoliv vám máte nějaký signál na sféře, tak neděláte rozvoje do sínů a kosínů, ale do kulových funkcí, tu frekvenční analýzu. Takže pokud budete mít kuličku, do které bacíte a tam se vám nějak rozvlní nějaký zvuky, tak nemůžete dělat tu frekvenční analýzu v sínech a kosínech. Budete ji dělat v kulových funkcích. Čili my jsme tady zadarmo dostali vlastně nejpřirozenější bázi na sféře. A tato báze se velice často používá a ty kulové funkce jsou tabelovaný, můžete si je v tabulkách najít, nebo jestli máte nějaký programy, jako je matematika, MATLAB a podobný, tak tam samozřejmě zadáte kulovou funkci a vypadne vám, kolik je. Já vám jich tady pár napíšu,
abyste věděli, jak vypadají, alespoň ty první. Takže y00 je 1 / odmocnina ze 2π. Tak to nás asi nepřekvapí, protože je-li magnetický číslo nulový, tak E na nultou je 1. A mám-li nulový polynom, no tak to je 1, když je to normovaný. Že jo? Čili tady mi zůstalo jenom to 1 / odmocnina ze 2π, nic jiného mi tam nezůstalo. Takže teď zkusme třeba y10. Tak y10, to znamená, že m je pořád 0, čili to e na im phi se tam neprojeví, ale už tam bude polynom prvního stupně a včetně normování ten výsledek bude, ale to normování není důležitý, jak jsme si řekli, kosinus theta. Čili to je to x, je to polynom prvního stupně. No, polynom prvního stupně je úměrný xu. Kdybych chtěl y11, tak tam je číslo L rovno 1, číslo M rovno 1, takže z toho M rovno 1 už mi tam zůstane E na I phi, normovací konstanta, který jsem asi neměl ani psát, E na I phi sinus theta. V té definici mi tam zafunguje ta poločíselná část, která mi tam hodí ten sinus. y1 minus 1, to magnetické číslo taky může být záporný samozřejmě, že to magnetické číslo běhá od minus L do plus L. Takže y1 minus 1 je odmocnina ze 3 lomeno 8π e na méně I phi, to m je minus 1 a ten polynom mi dá zase sinus theta. No to se liší jenom v tom Ečku, že jo. 1, 1, 1, minus 1, to se liší v tom m, takže jedno je tam e na I phi, po druhý tam e na méně I phi. y20 normovací konstanta je minus odmocnina 5 lomeno 16π. Ta exponenciální část tam nebude, protože m je 0, ale bude tam polynom druhého stupně 1 minus 3 kosinus na druhou theta. Polynom 1 minus 3x na druhou. Jo? A tak dál, nebudu vypisovat další, každý program vám to udělá. Takže tohle je nejvýhodnější báze na sféře a pak, když někde uvidíte, jak se dělalo frekvenční spektrum reliktního záření, tak uvidíte takovou křivku krásnou, na svislý ose je nějaké zastoupení, tady jsou nějaký píky a to, co je tady, je to číslo L. Jo, protože to mi vlastně čísluje ty frekvence, to číslo M, to je tam víceméně jenom ten azimutální úhel, ve kterém je to symetrický. Ale to L, do toho se rozvíjí vlastně signál na sféře. Potom později uvidíme ještě hustoty pravděpodobnosti a jestli si vzpomínáte na takový ty obrázky orbitalů někde z chemie a podobně, tak to jsou právě kulové funkce y s hvězdičkou y, které jsou pravděpodobnost výskytu v daném úhlu. Takže i z těch kulových funkcí si můžete potom kreslit ty obrázky, které poznáte. Jakýmkoliv programem vykreslíte y s hvězdičkou y a máte vlastně závislosti. Ty závislosti budou na theta, když dáte y s hvězdičkou y, závislost na phi vždycky zmizí. Že jo? Čili ve phi je to symetrický ten obraz, ale v theta tam bude závislost na úhlu theta. Potom si ukážeme takový orbitaly, ale teďko pojďme dál. To, co nám chybí, je ještě radiální část. Radiální část vlnové funkce. A to je poslední rovnice, kterou máme k dispozici. Je to rovnice 1. H se střížkou na psí rovná se E psí. Tak pojďme teď řešit tuto rovnici.
Takže Hamiltonova funkce bude méně h na druhou lomeno 2m Laplace radiální část. Tu úhlovou část, to víme, že je L kvadrát děleno 2mr na druhou. A pak je tam potenciální část, to je VR na psí rovná se E psí. Či takovouhle rovnici teď máme řešit. Takže tam jsou parciální derivace v R, to je ten Laplace R, parciální derivace v theta a phi, to je v tom L kvadrát, a nějaký prostý násobící členy, to je ta potenciální energie. No a to naše psí tedy se rovná FR G phi H theta a my už známe tenhle kus. To je YLM phi theta. Víme, že ve phi je to E na IM phi, theta je to polynomiální. Nebo pseudopolynomiální, protože v tom polynomu jsou jak skutečný polynom v tom kosínu, tak jsou tam i ty odmocniny, kterými dají ty síny v té první části. Tak a teď si řeknete, jaká je to hrůza, že jo? Ale není zas tak veliká, protože my víme, jak působí to L kvadrát na to Y, to známe. L kvadrát na Y, no to je lambda Y, teď to je ta úhlová část, že jo? Čili L kvadrát na Y, nemusím ty derivace vůbec rozepisovat, protože a priori vím, že ten výsledek je L plus 1 H na druhou Y. Čili s tím L kvadrát umíme zapůsobit. No, to je ta úhlová část a to jsme řešili předtím. Takže pojďme to provést, takže budeme mít méně H na druhou lomeno 2m Laplace radiální část plus. A teď tím L kvadrát jsem působil na to Y, takže mi spadne L plus 1H na druhou děleno 2 mr na druhou plus VR na FR YLM phi theta se rovná E na FR YLM phi theta. Takhle odstraním, co tam nepatří. Takže tady to byl ještě diferenciální operátor, ten operátor momentu hybnosti, kde byly samý derivace ošklivý podle phi a podle theta. Ale tady už jsem s ním zapůsobil, protože působení toho L kvadrát znám. Je to stejný jako předtím, jsme měli derivace podle phi a už jsme znali tu část E na IM phi, tak jsme ji prostě provedli. A tady jsme ty derivace taky provedli. Víme, že na tu úhlovou část mi to dá kvadrát momentu hybnosti. To je vlastní číslo, že jo? L krát L plus 1H na druhou. No jo, ale v tu chvíli můžu to YLM zkrátit nebo nemůžu? No tady už není nic, co by na něj působilo. Tady už nejsou žádné derivace, už jsme zapůsobili. Tady bych to Y zkrátit nemohl. Tohle je FY, tohle je FY. Tady nemůžu to Y zkrátit, protože na to Y působí tato operace. Ale když už jsem s ní zapůsobil, pryč s tím. Pryč s tím. A situace se opakuje. Ten diferenciální operátor už nemá nic jiného než derivace podle R a hledáme už funkci pouze R. Čili ta parciální diferenciální rovnice se stala obyčejnou diferenciální rovnicí pro R. A jak ta rovnice tedy vypadá? Méně H na druhou lomeno 2m. Radiální část Laplacu. 1 lomeno R na druhou, D podle DR, R na druhou, D podle DR. Plus L krát L plus 1 H na druhou lomeno
2mr na druhou plus VR. To celé působí na F. Rovná se E na FR. To je krásná diferenciální rovnice. Krásná je proto, že tam má jedinou proměnnou, kterou hledám. Funkci R, že jo? Není už to zmixovaný. Já to mám vždycky rád, protože s tím se snadno zachází. Čili zapůsobme s tím na to F. Méně H na druhou lomeno 2m, 1 ku R na druhou, D podle DR, R na druhou, DF podle DR, čili tady je první derivace, když to rozderivuju, bude tam i druhá derivace, že jo, samozřejmě. Plus L krát L plus 1 H na druhou lomeno 2 MR na druhou na F, ale na F taky působí V. A taky E. Na F rovná se 0. Čili takhle vypadá ta diferenciální rovnice pro F. FR rovná se otazník. Co je fantastický, že ta diferenciální rovnice je rovnice pro jednu jedinou funkci R. Budou tady první a druhý derivace, když tady provedu to derivování, což bych ještě možná mohl udělat, tak je to derivace součinu funkcí, takhle to můžeme uzávorkovat, že jo. A derivace součinu dvou funkcí znamená derivuj to první, to mi dá 2R, df podle dr, plus to první nech, r na druhou a budou tam druhý derivace. Pojďme to ještě udělat asi, aby to bylo dobře vidět. Čili méně h na druhou lomeno 2m. A teď budu derivovat ten první člen. 2r. 2r ku r na druhou. 2 ku r. df podle dr. A dál to pokračuje. Méně h na druhou lomeno 2m. A teď to r na druhou nechám, takže r na druhou s r na druhou se vykrátí. A tady bude druhá derivace. D na druhou f podle dr na druhou a dál už to pokračuje stejně. Či takhle to vypadá rozepsaný. Či je to rovnice diferenciální druhého řádu, je tam druhá derivace v f, první derivace v f. Neudělal jsem nic jiného, než jsem tohleto rozderivoval jako součin dvou funkcí u krát v. Je to snad vidět, jo? A jsme zase tam, kde jsme byli někde u toho harmonického oscilátoru. Máme diferenciální rovnici, tak to nějak zesymetrizujeme ty koeficienty, najdeme vnitřní substituci, vnější substituci, rozvineme do řady nekonečný a tu řadu ořízneme, aby řešení bylo integrovatelné s kvadrátem. A ten ořez té řady bude po nějakým nítým členu. Nítý člen ořízneme. Takže pojďme si říci, jaký ten výsledek bude. A já tady tu hranatou závorku radši opíšu, protože v ní je jedna podstatná informace. To, jaký dostaneme řešení, závisí na té potenciální energii. Čili jestliže pro ten moment hybnosti bylo řešení společný všem potenciálním energiím, tak ta funkce f už se bude lišit. Ta bude závislá na tom, jestli je to harmonický oscilátor, jestli je to atomový jádro, jestli je to vodíkový atom. Podle toho už se mi to bude lišit, to řešení. Čili tady v té radiální části to řešení už bude záviset na konkrétním systému. Ta diferenciální rovnice je závislá na tom VR a podle toho se musím zařídit. Tak, další věc, která tady je důležitá, je to že to řešení bude zase nějaký polynom v R.
to je asi jasný, že ten polynom může být řízlý nějakou exponenciálou z toho limitního chování, podobně jako toho harmonického oscilátoru, to je taky jasný. Ale co je význam toho čísla ní? Je-li to polynom, protože to musím oříznout po nítým členu řady, tak nítý polynom níkrát prochází osou. Čili vlastně to číslo ní mě říká, kolikrát ten polynom projde radiální osou. Čili tady bude někde R, tady bude patřičný polynom P ní v R a může mi projít třeba takhle, no tak to je P2. Jeden průchod, druhý průchod. Čili to číslo ní mě čísluje po oříznutí té řady, kolikrát ten polynom prokmitl přes osu. Kolikrát změnil kladnou hodnotu na zápornou. Takže význam toho čísla ní, za prvý mi čísluje energii, samozřejmě, a za druhý mi říká, kolikrát to řešení prokmitlo osou. No a teď jsme konečně dospěli do závěru, že teda výsledná energie, kterou hledáme, tohle to hledáme, že jo? Jako ty polynomy jsou taky důležitý, ale tohle hledáme. No tak ta výsledná energie bude záviset na čísle ní. Ano, jistě, to je ořez té řady po nítém členu. Ale všimněte si, že se nám tady natransformovala ta úhlová část, to je úhlová energie samozřejmě. Když to těleso rotuje, no tak má taky energii. Čili to výsledné řešení bude záviset i na tom L, který v té rovnici je. Takže celkový řešení pro energii, kterou dostaneme z ořezu té řady, bude záviset na dvou číslech, na ní i na L. Je to logický, protože energie se mi skládá z radiální části, z pohybu od centra a k centru. A tu radiální část čísluje to ní. A z úhlové části, a to čísluje to L. Čili celková veškerá energie musí záviset jak na radiální, tak na úhlové části. Proto je tam zanesena oboje závislost. Čili jsme poprvé v situaci, že ta energie je číslována dvěma kvantovými čísly naráz. Jo? Protože ta energie má kinetickou část a má část úhlovou, takže závisí, má radiální a úhlovou část a ta radiální je číslována číslem ní, proto se tomu říká radiální číslo a ta úhlová je číslována číslem L. A tohleto je vlastně ta úhlová část energie, kvadrát momentu hybnosti, která nám tam zanese do té diferenciální rovnice to číslo L a výsledek řešení té rovnice samozřejmě na tom L bude záviset. Takže tuto rovnici budeme řešit tak, že uděláme substituci ve vnitřní proměnný, ve vnější proměnný, rozvoj do řady a řadu ořízneme. A teď samozřejmě dostaneme teda nějaký polynomy a ty polynomy budou jiný pro vodík, jiný budou pro harmonický oscilátor, jiný pro atomový jádro. Ty polynomy se mi budou lišit podle té funkce VR. Ta řešení tady dělat nebudu, koho to zajímá, tak v každé učebnici kvantovky, ty rozvoje do těch řad jsou udělaný, napíšeme si jen výsledné formule, ale ty si potom rozebereme, protože myslím si, že když jste jednou viděli, jak se rozvine do řady, jak se to ořízne, že to stačí a že nebudeme ten semestr utrácet v tom, že v každém jednotlivém případu rozvineme do řady a ořízneme a napíšeme podmínku kvantování. To mně přijde, že bychom pak už zbytek semestru nedělali nic jiného. Takže pojďme nyní se bavit o dvou velice významných případech řešení této rovnice. Takže naše vlnová funkce psi r phi theta má už teď jasnou podobu fr e na i m phi. Ani jsem tam nepsal tu odmocninu, to je normovací konstanta, ta není důležitá. plm v kosínu theta, čili tohle je společné
všem potenciálům, všem VR, ale toto závisí na VR. Celý to F bude mít dvě kvantové čísla Ni a L v sobě. Takže dohromady máme 3 kvantová čísla L, M a Ni. A já teď napíšu jenom ty řešení, jak vypadají pro... Začneme harmonickým oscilátorem. Za prvý harmonický oscilátor, ale tentokrát prostorový, čili VXYZ bude 1/2 kx na druhou plus 1/2 ky na druhou plus 1/2 kz na druhou, což je ale sféricky symetrický potenciál. VR je 1/2 kr na druhou, nebo to můžeme přepsat pomocí omega. VR je 1/2 m omega na druhou r na druhou. No a pro takovouto potenciální energii můžeme vyřešit tu naší rovnici a při tom ořezu u nitého členu dostaneme podmínku, že E Ni L se rovná 2 Ni plus L, možná je tam ještě jednička, plus 3/2 H omega, kde samozřejmě ten ořez se mohl udělat kdekoliv, čili 0, 1, 2, 3 a tak dál. To L to je taky ořez z té řady pro to L kvadrát, čili ten jsem taky mohl udělat kdekoliv, 0, 1, 2, 3 a tak dál. Čili to Ni, to je říznutí té řady rovnice pro energii, to L je říznutí té řady rovnice pro kvadrát momentu hybnosti. Jo, to Ni H na psí rovná se E psí, to mě řeže tuhle rovnici a tady je L kvadrát na psí je lambda na psí, či to L mě řeže tuhle rovnici ty řady. A to M, to nám vyšlo z té rovnice pro projekci. Tak a teď, když se na to podíváte, tak to spektrum je zjevně degenerovaný, protože já můžu dostat nejrůznější hodnoty energie, ale některý můžu dostat více způsoby. Jo. Tady, jak budu kombinovat ty Ni a L, tak některé hodnoty můžu dostat více způsoby a tomu se říká degenerace spektra. Když mám více energií, které dostávám více způsoby. A teď mi bude zajímat nejmenší možná energie, kterou ten systém může mít. Tak nejmenší bude asi, když to Ni a L budou nejmenší, ty ořezové čísla, čili 0, 0. Takže nejmenší energie je E00, to jsou 3/2 H omega. To je základní stav sférického oscilátoru. Opět ta nejmenší energie nemůže být nulová, nesmí být nulová samozřejmě, že jo? Protože platí relace neurčitosti a nemůžu současně znát polohu a hybnost. Ale není už to H omega půl, jako to bylo u jednorozměrného oscilátoru. Ten oscilátor, to je oscilátor, představte si kuličku v nějakém rozsolu a tu kuličku vychýlíte na kteroukoliv stranu a ono jí to ten rozsol bude vracet tam, kde byla. Prostě kulička zapečená v pudinku. Jo? A vy ji vychýlíte kamkoliv a ona se vrací zpátky. A protože má 3 stupně volnosti, tak i ty nulové kmity se obrazejí ty 3 stupně volnosti v té trojce. Že má 3 nezávislé směry, ve kterých může kmitat. A za každý ten směr kmitání je H omega půl. Čili ten základní energetický stav není už H omega půl, jako u tělíska na pružině, ale je 3krát tak veliký, protože ta pecka zapečená v pudinku může kmitat ve 3 nezávislých směrech
a každý ten směr mi dá H omega půl základní energii. Čili to je takhle. No. Potom my bychom rádi tu energii číslovali jedním jediným číslem. Čili zaveďme si číslo n, které bude definováno jako 2 plus L. Tomuhle číslu budeme říkat hlavní kvantové číslo. To hlavní kvantové číslo už čísluje energii jednoznačným způsobem. Takže En rovná se n plus 3 poloviny H omega. Čili to hlavní kvantové číslo mě čísluje energii jednoznačným způsobem, ale vím, že to hlavní kvantové číslo můžu složit více možnostmi. Jo? Pojďme si to napsat třeba pro n rovno 5. Takže číslo n ní L M. Když n bude rovno 5, tak jak to můžu poskládat? Tak já to tady už v té tabulky ještě napíšu, aby jsme to měli v jednom místě. N rovná se 2 ní plus L. Takže když ní bude 0, tak L musí být 5. Je to vidět? Jo, 2 krát 0 plus 5 je 5. Když ní bude 1, tak 2 krát 1 jsou 2, tak L musí být 3. To mi dá taky 5. Když ní bude 2, 2 krát 2 jsou 4, tak L bude 1. Když ní bude 3, 2 krát 3 je 6, tak to už n není 5. Čili to jsou všechny možnosti. Čili jsou 3 způsoby, jak z těch ní a L poskládat hlavní kvantové číslo 5. 3 způsoby můžu složit energii tak, aby dala stejnou hodnotu. To je tady ten původní vzoreček, který nám vyšel z řešení těch řad, a tím, že tam máme 2 ořezy, jeden ořez té úhlové části, druhý ořez té radiální části, tak mám různé kombinace, které mi dají jednu a tu samou energii. Prosím. A ta trojice, v tomhle případě dvojice ní a L, je stejně pravděpodobná? To znamená, že to pak promítne nějaký pravděpodobnost? Ty pravděpodobnosti jsou potom daný, já se k tomu budu potom mluvit. Jo? Nechci to teďko, za chviličku ukážu vám obrázek, jak to s těmi pravděpodobnostmi vypadá. Takže si řeknete, no tak dobrý, já tu jednu energii složím 3 způsoby. Proč jsi říkal 2? Ale jsou to 3 způsoby, jak to složím. Jo? Samozřejmě, ale nejsou to všechny způsoby. Ono by se to zdálo, ale číslo m ještě může být -5, -4, -3, -2, 0, 1, 2, 3, 4, 5. To, že se to m v tom vzorečku pro energii neobjevilo, neznamená, že takový stavy neexistují. Čili mnoha způsoby můžu složit tu energii. A tady to m v tomhle případě může být -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3 a v tomhle případě -1, 0, 1 a konec. Takže kolik je to způsobů? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 způsoby jsem schopen složit jednu jedinou energii. A tohle je velice důležitý, vědět, kolika způsoby tu energii jsem schopen složit, protože máme některé částice, které splňují tzv. Pauliho vylučovací princip a nemůžou být 2 ve stejném kvantovém stavu. A potom to je vlastně počet těch částic, které můžou sedět na jednom energetickém stavu, protože se liší těmi různými kvantovými čísly. Čili velmi nás zajímá to, co se označuje takhle hashem, to je stupeň degenerace. Stupeň degenerace. A je to počet způsobů, kterými jsem schopen složit tu jednu jedinou energii En. Čili stupeň degenerace je počet způsobů,
kterými jsem schopen složit energii En. Pojďme si teď ten stupeň degenerace spočítat. Takže co k tomu budeme potřebovat? Budeme k tomu potřebovat definici toho hlavního čísla n. To je 2 n plus L. Musím vědět, že n mi běhá od nuly dál, L mi běhá od nuly dál. To jsou ty ořezy, které můžu udělat po nultým, po prvním, po druhém členu. A musím teda počítat teď ten hash při fixním n. A nejvíc, co mi to rozmělňuje, je tahle situace. Jo? Kolik je těch magnetických čísel? Těch je 2L plus 1, že jo? Čili já bych měl posčítat 2L plus 1 hodnot přes všechny možný i nemožný hodnoty L. To je stupeň degenerace. Jo? Jak jsem to tady počítal, spočítal jsem, kolik je těhle, došlo nám 20, či sčítal jsem 2L plus 1. Jo, tady je to 11, tady je to 7, ne? 11 a 7 je 18 a tady jsou to 3, 18 a 3. Tak jsem možná se přepočítal, teď to vypadá, že jich je 21. No, těch čísel je 11, z těch je 7 a tyhle ty jsou 3, čili dohromady stupeň degenerace je 21. Jo? Ale sčítal jsem vždycky 2L plus 1 hodnot, tady těch 2L plus 1, tady těch 2L plus 1. Čili musím posčítat všech 2L plus 1 hodnot přes všechny L. A teď si to L vyjádřím odsud. Takže stupeň degenerace bude suma 2x, to L je n minus 2 ní, to je asi všechno. A pak tady bylo ještě plus 1. A tohle už budu sčítat přes ní. A teď jde o to, jaký hodnoty může nabývat to ní při pevném n. Ne všechny, že jo? Tady to bylo 0, 1, 2 třeba. A dál jít nemůžu při pevném n. No tak ta dolní hodnota bude 0 určitě, protože to jsou ořezitý radiální části. No tak nejmenší je nulové, 1, 2. A teď se podívejme na ten vzoreček. To n je fixní, takhle ho začtverečkuju. To L mi běhá taky od nuly. No, takže kolik nejvíc se může dostat na to ní? Když L bude rovno 0, tak nejvíc sežere to ní a to bude n půl. No, nebo takhle, do n půl. Čili tuhletu sumu musím počítat od 0 do n půl. To je maximální možná hodnota toho ní. Je to n půl, n bylo 5, tak n půl je 2,5, no je to 2, to je nejvíc do 2,5. Tak hnidopich by řekl, co s tím, že mi tady vycházejí poločíselné hodnoty. No nic s tím, tady je 2 ní, tak mi to nezajímá. Dvojnásobek poločíselné hodnoty je stejně celočíselná. Jo? Takže tím se nemusím trápit, že tady vyjdou půlky, protože tady je dvojnásobek toho ní, přes který sčítám. No a jak tohleto sečíst? To je taková úloha, kterou nás trápili na střední škole. To je aritmetická posloupnost, ne? S konstantním krokem. A jak se sčítá aritmetická posloupnost nebo kus aritmetické řady? Tak to není úplně pravda, co tady zaznělo. Tak, je to částečná pravda. Když vezmu první a poslední člen a vydělím 2, tak mám průměrný člen. A ještě to musím vynásobit počtem členů. Jo? Čili ten hash n se bude rovnat průměr ní člen krát počet členů. Průměrný člen krát počet členů. Takže to teď spočítáme.
tak průměrný člen bude A0, to je první, plus AN půl, to je poslední, lomeno 2, to je průměrný člen. A kolik jich je celkem, byste tak řekli? Tak nultý, první, druhý, třetí až n půltý, či to je n půl členů a ta 0 k tomu, takže n půl plus 1. No a kolik je nultý člen, no, tak tam dosadíme n rovná se 0. Jo? To je 2n plus 1. A kolik je poslední člen? Tak tam dosadíme za n půl. 2x n půl, to je n bez n je 0 a zůstane tady jednička. Tak 2n plus 2 lomeno 2, to tu dvojku zkrátím, to je n plus 1. Tady to uvedu na společného jmenovatele. N plus 2. Takže to je n plus 1 krát n plus 2 lomeno 2. Takže pro harmonický oscilátor stupeň degenerace NT energie je n plus 1 krát n plus 2 lomeno 2. To je počet způsobů, kterými jsem schopen složit daný energetický stav v harmonickém oscilátoru. Kolik to je pro těch 5? 5 plus 1 je 6, krát 7 je 42, děleno 2 je 21, takže jsme se konečně trefili a je to správně těch 21. Jo? Takže takto vypadá stupeň degenerace harmonického oscilátoru. Proč jsme si s tím nemuseli hrát u jednorozměrného oscilátoru? U jednorozměrného oscilátoru tam to nebylo degenerovaný, tam každá energie šla složit jediným způsobem. Ale tenhle oscilátor, vemte si tu pecku v tom pudinku, no tak ta pecka může mít danou energii mnoha způsoby, ona může kmitat v různých směrech. Takže já tu energii můžu skládat z té rotační energie a té radiální různým způsobem. Vemte si takhle pudink, já teda nevím, jestli mi podaří nakreslit pudink, takhle, jako se to třese, jo. Je to takový sulc, nějaký břicho. Tak, je to sulc a takhle uprostřed toho sulce je nějaký zapečený jadírko. Jo. A vy to jadírko vyhnete takhle do boku, no tak ono vám začne kmitat třeba v tomhle směru, ale taky v tomhle směru, jo, nebo v tomhle směru. Či to má víc stupňů volnosti. A když to jadírko je zrovna tady, tak může taky trošičku do boku v tom sulci. Jo, zatáhnu a ještě otočím. Takže to jadírko vlastně má tu radiální kinetickou energii, že se vzdaluje a přibližuje od centra, a pak má tu úhlovou kinetickou energii, theta phi, že kolem toho centra nějak se točí. No a tý radiální tý přísluší číslo ní a tý úhlový tý přísluší číslo L. Takže tu celkovou energii skládám takovýmto způsobem, což jsme neměli v té jedné dimenzi. Jakmile jsme ve 3 dimenzích, mám třírozměrný oscilátor, tak tu energii můžu skládat mnoha způsoby. A ten počet způsobů je tedy n plus 1 krát n plus 2 lomeno 2. Pojďme na druhý významný systém. A to je atom vodíku. Tak tohle asi můžeme všechno smazat. Takže atom vodíku tady bude proton, elektron a ten potenciál VR tedy bude jeden náboj, druhý náboj, lomeno 4π epsilon 0R. To je úplně jiný průběh, než byl u toho oscilátoru, že jo?
Tam to bylo úměrný R kvadrát, tady je to 1/R. Či to řešení té první diferenciální rovnice bude jiný. Jsou tam jiný potenciál. Jinak dopadnou ty ořezy té řady, všechno dopadne jinak. A ty náboje jsou opačný. Jeden je plus E, druhý je minus E. Že? Jeden je proton, druhý je elektron. Takže to bude méně E na druhou lomeno 4pi epsilon 0R, kde E je 1,6 krát 10 na minus 19 coulombu elementární náboj. No, aby jsme se nemuseli tahat s těma konstantama, tak většinou se píše, že VR je méně alfa ku R. Čili takovouto potenciální energii budeme řešit. Alfa rovná se E na druhou lomeno 4pi epsilon 0. No a teď se zase provede celé to martýrium, substituce, rozvoj do řady, useknutí po nítém členu. Víme, že nými usekává tu radiální část, useknutí po nítém členu. No a výsledek, který dostaneme, je E ní L se rovná alfa na druhou ME lomeno 2H na druhou ní plus L plus 1 na druhou. Kde se tam vzalo to H na druhou? Že? Když si vzpomenete na tu první rovnici, tam bylo, že? Tam to začínalo méně H na druhou lomeno 2M, čili to tam je. Tak, takže pojďme se podívat, jaký bude nejnižší možný energetický stav. Kolik nám běhají ty čísla ní? Ní je ořez radiální části, čili 0, 1, 2, 3 a tak dále. L je ořez úhlový části, 0, 1, 2, 3 a tak dále. Čili ten základní stav... Počkejte, tady mi chybí mínus samozřejmě. Jo, tohleto mínus, který tady bylo, se musí projevit tady. Mínus, jo, mínus. Čili ta nejnižší energie, je to záporný, bude pro ní a L rovno 0. Čili ten základní energetický stav E00 bude méně alfa na druhou ME lomeno 2H na druhou. Když si tam dosadíte za alfa, což je náboj, permitivita, to jsou všechno tabelované konstanty, za hmotnost elektronu, Planckovu konstantu, vyjde vám minus 13,6 elektronvoltu. To je základní energetický stav v atomu vodíku, minus 13,6 elektronvoltu. A teď nás zase nebaví, že ta energie je skládaná různým způsobem z toho, že ten elektron se může vzdalovat a přibližovat od jádra a že se může rotovat. Že to už víme, že to ní je vzdalování, přibližování a to L je rotace. Tak chceme jedno jediné kvantové číslo. Tak historicky to zavedli tak, že neoznačili celou tu závorku, ale jenom to ní plus L. S tím nic neuděláme, tak to označili naši předchůdci, takže takhle to musíme vzít. Takže hlavní kvantové číslo N je definované jako ní plus L, takže NT, energetický stav, bude méně alfa na druhou ME lomeno 2H na druhou N plus 1 na druhou. Kdyby to... A nebo ne. Ne. Označili to se vším všady, omlouvám se. Se vším všady to bude N i s tou jedničkou. Čili jenom N na druhou. Tohleto historické označení má ale vadu v tom, že základní energetický stav už nemůžu číslovat nulou, že jo? Protože nemůžu dělit nulou.
Jo, čili ten základní energetický stav bude tentokrát E1. 1 rovná se méně alfa na druhou ME lomeno 2H na druhou a to je těch minus 13,6 elektronvoltů. Čili to je to atypický z té historie, že energetický stavy nečíslíme od nuly, jak jsme zvyklí v ostatních systémech. Číslíme od jedničky. Čili právě kdybych to označil tak, jak jsem chtěl, jenom N plus L, tak ten první stav bude nulový a je to, jak jsme zvyklí. Ale tím, že to v historii označili takhle celý, za to hlavní kvantový číslo i s tou jedničkou, tak to N běhá od jedný. Kolik bude další energetický stav? E2. No tak to bude vlastně, nebo vůbec EN teďko, bude to E1 lomeno N na druhou, protože tohleto celý je ten E1. Takže třeba E2 bude, máte někdo kalkulačku, viděl jste mi 13,6 děleno 4. Méně 3,4 říkáte? Tak. A viděl jste mi ještě 13,6 děleno 9, to je třetí stav. Mínus, jo? A tak dál. Čili ten NT energetický stav dosáhneme dělením n kvadrát. A kdybychom si kreslili, jak to energeticky vypadá, tak základní stav máme označený E1 a je to minus 13,6 elektronvoltů. Další energetický stav E2 je tedy méně 3,4 elektronvoltů, ale další E3 už byl minus 1,5 elektronvoltů. Takže za prvý z toho vidíte, že spektrum není ekvidistantní, to už je jasný. A limita EN, když n jde do nekonečna, se rovná nule. Tady si mi budou ty energetické hladiny houlit stále hustěji a hustěji. Což takhle opravdu je v tom atomu vodíku. Pak samozřejmě můžu mít kladné energie, ale to není vázaný stav. To je elektron, který volně letí kolem toho protonu. Čili ty vázané stavy vypadají takto a to energetické spektrum je úměrný 1:n na druhou. No a v tom vodíku bychom teď měli spočítat, jakými mnoha způsoby můžeme složit to hlavní číslo n. Že jo? Čili stupeň degenerace, ten nás bude velmi ve vodíku zajímat. En se tedy rovná E1 lomeno n na druhou. N se rovná N plus L plus 1. Takhle bylo definované to hlavní kvantové číslo. A pojďme tedy se podívat, jakých hodnot může nabývat ty čísla N a L. Tak N víme, že může běhat od nuly, 1, 2, 3. A jaká může být nejvyšší hodnota, kterou to N může mít? Tak nejvíc na něj zbyde, když L bude 0, že jo? A pak bude mít teda n bez 1. Jo, tu jedničku převedu doleva. Či nejvyšší možná hodnota N je do n bez 1. A jaká bude nejvyšší možná hodnota L? No to je naprosto symetrický. L mi taky běhá jakýkoliv hodnoty. Či nejvíc na něj zbyde, když N bude nulový naopak. A to je taky n bez 1. Na tohle si možná vzpomenete, že v hodinách chemie na střední škole vám říkali, že vedlejší kvantové číslo běhá od 0 do n méně 1. Jo, teď už víme proč, je to pouze označení
označení toho hlavního čísla. Či vedlejší kvantové číslo běhá od 0 do n-1. No a já teď z toho můžu různým způsobem skládat to n. Že jo? Či zkusme si zase udělat takovou tabulku. Předtím jsme to dělali pro n rovno 5, proč ne? N rovná se 5. Tak kolik můžou být hodnoty ní a l, který to dají? Tak když ní bude 0, tak l musí být 4. Jo? 0 plus 4 plus 1 je 5. Když ní bude 1, tak l musí být 3. 1 plus 3 jsou 4, plus 1 je 5. Když ní bude 2, tak l musí být 2. 2 plus 2, 4 plus 1 je 5. Když ní bude 3, tak l na něj zbyde 1. A když ní bude 4, tak na l zbyde 0. Čili tohle jsou všechny možnosti. A vidíte, že to číslo nejvyšší hodnotu má n bez 1. Jo, v obou dvou případech ta nejvyšší hodnota je n bez 1. A teď tady bude číslo m, který bude od méně 4 do 4, tady od méně 3 do 3, od méně 2 do 2, od méně 1 do 1, tady 0. Čili těch množství možností, jak složím ten energetický stav n, je docela veliký. A pojďme si to nyní spočítat zase. Takže budeme počítat degeneraci vodíkového atomu. Takže musíme posčítat tady tyhle ty největší počty hodnot, to je 2L plus 1, přes všechny L. 2L plus 1. A teďko to L zase vyjádřím. My víme, že N jsme označili ní plus L plus 1. Čili to L si vyjádřím. Jako 2x a L je teda n méně ní méně 1. L je n méně ní méně 1, ano, 2L plus 1, ale teď už budu sčítat přes ní. Nejmenší možná hodnota ní je 0 a největší možná hodnota ní je L bez 1. A už jsme tam, kde jsme byli, aritmetická řada. Uděláme průměrný člen krát počet členů, čili hash n bude průměrný člen nultý plus L minus první lomeno 2, to je průměr, krát počet členů. Jo, a tady jste mi nezarazili, to není L bez 1, ale do N bez 1 samozřejmě. Jo, do N bez 1 mi běhá to L. A kolik je teda počet členů? Od 0 do n bez 1 to je n. Tak nultý člen, když dosadím za ní 0, tak to bude 2x n bez 1 plus 1. Tak to je první kus toho aritmetického průměru. A druhý kus. Tak za ní dosadím n bez 1. To mi vynuluje tuhletu závorku celou. Takže plus 1 krát n. No a tady, když se na to podívám, mám tady 2n bez 2 plus 1, či 2n bez 2 plus 2, 2n lomeno 2 je n na druhou. Či stupeň degenerace je n na druhou, ale bohužel to není ještě správná hodnota, protože my se zatím bavíme o nerelativistické kvantové teorii a takový elektron, to je samozřejmě relativistický systém a relativita přináší pak další kvantové číslo, kterému říkáme spin. A každý ten elektron může mít ještě spin plus 1/2 a minus 1/2. Čili ten stupeň degenerace je ještě 2x větší. Každý ten energetický stav můžu ještě obsadit spinem nahoru a dolů. Či skutečná degenerace i se spinem
hash n je 2 n na druhou. Ta dvojka je tady za spin, který může být plus nebo minus 1/2. To jsme nemohli objevit, protože děláme nerelativistickou kvantovou teorii a tomu spinu se budeme věnovat, tuším, za 14 dní. Takže v tuto chvíli to vezmete jenom na vědomí, že ten elektron má ještě nějaký spinový kvantový číslo a že se ještě může lišit 2 hodnotama. Či tu energii vlastně sestavím ještě více způsoby. 2x tolik způsobů mám, protože ten elektron se může lišit jak magnetickým číslem, tak ještě spinovým číslem. Takže kolika způsoby složím základní stav? N rovná se 1. 2 způsoby jenom. Ten základní stav, tam je radiální číslo nulový, vedlejší číslo nulový a to jsou jenom ty 2 spiny. 1 elektron nahoru, 1 dolů. Či to je všechno, jak vytvořím základní energetický stav. Jak vytvořím první nezákladní stav? Hash 2 se bude rovnat 2x 2 na druhou 8. Čili druhá energetická slupka může obsahovat 8 elektronů. Těch 8 elektronů se bude lišit těma číslama Ni, L, M. Pojďme si, my jsme kreslili, kterou slupku jsem tady psal. No. Ale udělejme to pro tu druhou ještě, aby to bylo vidět. Takže N rovná se 2, takže Ni, L může být buď to Ni bude 0, L1, nebo Ni bude 1, L rovná se 0. Takže magnetické číslo méně 1, 0, 1. Tady 0. Takže to jsou dohromady 1, 2, 3, 4 způsoby. 4 způsoby a každý obsadím elektronem se spinem plus minus 1/2, čili 4x2, 8 způsobů. Takže první energetická slupka obsáhne 8 elektronů. První netriviální, čili druhá v pořadí. Už třetí slupka 2x9, 18 elektronů. Když poprvé se zkoumaly atomární obaly vodíku, tak znali tyhle ty čísla, říkali tomu magická čísla, vůbec netušili, kde se vzali, co to je za divný čísla, 2, 8, 18 elektronů ve třetí slupce, ve čtvrtý slupce 2x16, 32 elektronů a tak dál. Či teď už víte, kde se tyhle ty magické čísla vzaly, je to vlastně stupeň degenerace té dané slupky, kolika způsoby tu energii mohu složit. A protože ty elektrony musí mít navzájem různý kvantový čísla, tak je to počet elektronů, který tu slupku může obsadit. Tomu se říká magická čísla a je to teda vlastně počet elektronů v dané slupce. Na základní hladině 2, na druhé hladině 8, na třetí 18, na čtvrtý 32. Pokud byste chtěli vědět, jak ty elektrony v tom atomu vodíku, jaké mají pravděpodobnosti výskytu, tak to už víme. Jak bychom to počítali? Kde pak mám ten úžasný hadr? Támhle. Z těch základních principů kvantové teorie víme, že psi je amplituda pravděpodobnosti. A psi s hvězdičkou psi je hustota pravděpodobnosti. Takže hustota pravděpodobnosti, že ten systém bude mít čísla n, l a m, bude psí s hvězdičkou, to je to f s hvězdičkou r, e na méně i m phi,
PLM jsou reální polynomy, takže tam hvězdička je to samé, co původní, krát FR, E na I, M phi, PLM v kosinus theta. Jo, napsal jsem dvouhvězdičkovanou vlnovou funkci krát původní. Ta hustota pravděpodobnosti nebude záviset na úhlu phi. No a protože tyhle ty polynomy nakonec pro vodík jsou taky reální, tak to bude f kvadrát r p kvadrát lm v kosinus theta. Takhle vypadá pravděpodobnost, či stačí kreslit dvourozměrný diagramy, kde budu mít souřadnicovou síť, kde v tomto směru vám bude běžet radiální vzdálenost a v tomto směru vám bude běžet úhel theta. Samozřejmě tím, že ten theta běhá od 0 do pi, no tak tohleto symetricky doplním, aby to byly hezký obrázky. No a tyhle ty obrázky, to jsou ty orbitaly, co se kreslí. Funkce máte tabelovaný Legendrovy polynomy všude, tohle to vede na Lagerovy polynomy, takže není problém ty pravděpodobnosti vykreslit, najdete to všude na internetu, ale v každém případě já je tady pošlu kolovat, abyste věděli, jak vypadají ty orbitaly. Na tom obrázku, na který se díváte, to první číslo je hlavní kvantový číslo, druhý je vedlejší a třetí je magnetický kvantový číslo.